10. ročník najúspešnejšej talentovej show vrcholí. Cože? Jo. Ale tak to sadne. Čaká vás 10 skvelých vystúpení. Wow. A vy rozhodnete... Budete pouze jenom jako dohlížet. Nebudete do toho nějak zasahovat. Nebudu, dobře. Kto postúpi do finále. Můžu vám říct, že to jsem nečekal. Já vím. Semifinále show Česko-Slovensko má talent. Naživo v sobotu o 20.20 na Jojke.